Takže ahoj všichni, dneska vítám u dnešního videa a dneska si vyrobíme sliz jenom z jaru, který mám tady trošku jenom na vyzkoušení. A z mouky. Má to být hrubá mouka správně, ale já mám polohrubou, tak zkusíme s polohrubý. Aby to nebylo u všech tak stejný, tak zkusíme polohrubou. Možná, že to bude stejný, ale zkusím to. Takže budeme tomu potřebovat mističku, mouku, jar a žičku. A když tak, kdybychom potřebovali vodu, tak mám tady takovou malou prostě to zatím necháme stranou. Takže budeme teda potřebovat teď takhle mističku. Takže můžeme mít na to. Takže dáme si tam trošku jaru. Tak. A dáme to do toho. Teď. Tak. No, ještě tam trošku přidám. Stačí. No, i když tam toho moc není. Tam. A teď tam trošku zamíchám, i když tam ještě nic není. A jinak i určitě většinu z vás znáte ty trošku mouky přidáme. Tak. A mícháme. Nevím, jestli to půjde, zatím to vypadá jak těsto. Budem doufat, že to půjde. Jak to zatím vypadá? Říkám, vypadá to jak těsto. Jo. Mám trošku rým, tak se mi prosím nedivte. Mám co za to. No, takhle ještě tady vezmeme tuto. Už dlouho jsem se nenatáčela na YouTube. Ještě tam dáme trošku mouky. Ještě to musíme pořádně propracovat. Tak, já už jsem to propracovala a musíme tam ještě trošku jaru, protože se trhá. No ježiš, ten jar, ten teče fakt pomalu, jako. No, už trošku. No. Je to zatím jen zkouška. Ježišmarja, to fakt trvá. Nedoporučovala bych to dávat do velkých flašek, nebo jako spíš by to bylo lepší, kdyby to bylo normálně v tom jaru, ale říkám, určitě dejte like a odběr. No, už je to trošku lepší. No, já se zkusím, nebo ještě vlastně trošku promíchám. Já
tam rovnou tu mouku asi hodím takhle celou. Takhle. Tak, musím tam se přidat jar. Tak, a ještě jsem vám chtěla říct, je taky hodně způsobů, jak vyrobit sliz, není jen tenhle. A třeba já jsem jednou zkoušela, už asi 4krát nebo 3krát, jsem zkoušela dělat takovej sliz, který je jako z takového, nevím, ale fakt byl dobrý. Ale pak když už jste ho nechali jako třeba, nevím, hodinu, jo, tak prostě bylo po něm. Už byl jak voda, takže jako nedoporučovala bych ho dala, protože tam chybí ještě ta pěna. Já jsem to zkoušela bez pěny. Takový prášek do toho, prostě do pračky. A možná někdo z vás to zná. Jo. Ale no, já jsem to zkoušela. Je to teda i fakt jak těsto nějaký, jako. No. Zkusím to ještě trošinku promíchat tím. Aspoň, že už není takovej. Strašně se trhá. Ještě by tam chtěl být jar. Ale je to fakt jako těsto, jako. Když tam fakt nedáte jar, tak on se úplně trhá. Dívejte, co z toho mám. No. Já si teda budu umýt ruce. Tak. Takže jsem tu. Po minutě, nebo nevím, prostě. Tak, možná, že teď ten se trošku jako že se třeba trošku jako odleh, kdyby se mohl jako zlepšit. Ale asi ne. Vypadá to, že ne. Ten se... Mně napadlo teďko. Tam dát trošku vody, fakt jenom jako třeba sem. Jo, takže já jdu pro vodu. Tak, jsem zpátky a jdu tam teda fakt trošku nalejt vodu. Ale podle mě si myslím, že se to zhorší. Jo. Že... No. Dělá taký zvuky, já nevím, co slyšíte. No tak z tohohle asi fakt sliz nebude. Já to ještě budu zachránit. Zkusit, tam trošku mouky se mi zbylo. Tak trošku tam bylo.
Zkusím trošku jaru. No, snad to pomůže. To je spíš jak houba teď už na mejdlo. Já bych to nejradši ochutnala, jo. Jo, to fakt je jak těsto. To nemá chybu u těsta. Jsem to asi s tou vodou trošku zkazila. No, nic. Takže, já jsem teda zrovna moc jedu neměl, na to je tím. Jo, a teď je docela, tyjo, ale teď. Teď je to jak taková jako, já nevím, tyjo, to je hustý. Já nevím, co to je, ale... No ale jo. Jak jsem tam dala tu vodu, tak on už není takový lepilý, ale... Jako zase, seš takový jako mokrý. Je to. Od té vody. Tak, taková jako kaše, tyjo. Dokonce. Ale fakt, tyjo. Tak to je dost. Vidíte to? A co to dělá za zvuk? No. Nedoporučuji dělat moc tento slz, protože komu se nepovede, tak už je to v pězle. Ale třeba když tam dáte tu vodu, tak on je takový... Když takhle si ho vezmete trošku do ruky a takhle zmáčknu, tak ty bubliny jsou příjemné. Tak když už máte prostě takhle ten slz, tak si tam dejte tu vodu. Jo, a... Jako je to dost příjemný, jako. A jste zase celý od toho, no. No. Tak já trošku... Spadlo na stůl. Já teď trošku to...